Mišo, pojď. Já nečku. Pojď, ale se mě, ty nechci vidět, pojď. Pojď mi to říct, co ti říkala maminka. Já se stydím. Ne, maminka ti říkala co? Že se máš bavit? Maminka mi říkala, že se mám bavit jenom s chlapičkama. Tak. A já jsem co? Jsi chlapiček. Tak, takže se mnou můžeš bavit. Takže se mnou co? Budu bavit. Tak, a už jsi chodil s nějakou holkou? Co to je? Tak, Jak to? do školy schodil? Ne. A byli tam... Ne? Já na do školy. Dobře. A kolik je ti roku? Počkej. 1, 2, 4, 6, asi tolik. Tolik. A... Ne, to musíš mít víc. Maminka mi říká... Už máš chlupy pod pažou? Chlupy pod to... Já nevím. Ty se tam nikdy nedíváš? Ne. Mě koupila maminka. Aha. A chceš taky, aby tě koupala maminka? Tvoje nebo moje? No já se zeptám maminky, jestli by nás koupala spolu. Jo, a tobě by to nevadilo? Vlastně Ne, já bych se koupal s tebou. Já tam mám takové lodičky, bazénku, krčenku a to by se ti strašně líbilo. A dneska tady děláš co? Dneska... Já jsem přijel za tebou. Ty jsi přijel za mnou. Ano. Ale já hraju divadlo. A já se budu dívat, jak hrajete. Dobře. Ty můj chlapeček. Ano. A se moc se mi líbí. Jo. Já se hodně lidem líbím. Ha? No. Já se stydím. Ne, to nevadí. Já už si půjdu. Ano, běž, jo? Tak jo, ahoj.